Takže ahoj, já jsem Niky, můj YouTube kanál, jsem princezna, vole, a tohle je 8 faktů o holkách. Doufám, že se vám tohle video bude líbit a jdem na to. První. Za první, holky některý preferují růže a některý kreditky, ale já jsem třeba ten typ, co preferuje květiny nebo bomboniéru nebo tak, že jo. Protože já kytky miluju a peníze, to nepotřebuju, já prostě mám peněz dost a to prostě nepotřebuju. Takže druhý fakt. Holky milují, když prostě kluk je k nim hodnej a milej. Nenávidí prostě ty hajzly, prostě, že co je mlátí a takový. Prostě holky jsou rádi, co je třeba pohladí. Když je kluk pohladí a takový, že jo. Protože holky prostě jsou takový. Třetí fakt. Rádi, když jim třeba kluk napíše nějakou krásnou slohovku dlouhou, třeba o ní, jak je prostě úžasná a takový, protože i když ona si to třeba nemyslí, tak je prostě ráda, že má tak úžasného kluka, který si to myslí a prostě tak. Čtvrtý fakt. Holky některý moc jedí, některý ne, ale prostě nezáleží prostě na váze, kolik váží. Kluky prostě musí mít rád takovou, jaká je a nemůže se kvůli němu změnit. Je to prostě takový, že prostě se nemůže kvůli němu změnit a prostě tak. Prostě holka je buď hubená, ale když je anorektička, tak si ten kluk musí aspoň vyjíst, že jo, až je akorát. Ale když je tlustá, to nevadí, že jo. Prostě kluky musí mít rád takovou, jaká je. Pátý fakt. Rády malují jako linky a takový. Oblíkají se hezky. Ale prostě když potkají kluka, kterýmu nezáleží prostě na kráse, tak se kvůli němu prostě kreslit, malovat vůbec nemusí. Já třeba sice mám, že jo, přítele, ale prostě chci vypadat aspoň normálně, když prostě budeme venku. A prostě, aby na mě prostě lidi nekoukali. Takže prostě malujte se, kdy chcete, ale hlavně ne večer. Prosím vás, holky, hlavně ne večer. Může se vám něco stát s očima, že jo? Takže vám radím radši ne večer, ale přes ten můžete, ale když jdete na koupák, tak se taky nemalujte. Pak vám tady budete mít všude řasenku a bude to blbý. Šestý fakt. Sakra. Ta žehlička. Jako jo, žehlíte si vlasy, že jo, rádi. Ale ničí vám to vlasy. Pak máte takovou slámu. Ale jako třeba na ples nebo tak si můžete vyžlit, ale ne každý den, jak to dělá většina holek. Prostě holky, vzpamatujte se. To není normální používat furt žehličku. Taky klukům se nelíbí, když máte pak prostě hnusný vlasy. 7. fakt. Používáte kulmu na co? Abyste měli kudrlinky? To si můžete udělat i copánky. Holky, kulma je o toho, aby se prostě mohly dělat kudrlinky, to jo, že jo. Ale lepší jsou copánky, aspoň vám to neníčí vlasy. Protože tohle je horký, ty vole, nevím. Hodně. A jako přitom copánky si můžete udělat, nechat si to do rána a pak si to rozpustit a máte krásný prstínky. Holky. 8. fakt. Rádi dostávají dárky, například plišáky, klučičí tričko jako prostě od toho kluka.
prostě který krásně od něho voní, v kterým budete spát. A prostě mají rádi strašně moc dárky. Takže tak. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Zanechte like, odběr a koment. A já se s váma loučím. A ahoj příště.